Pamatovák je karetní hra, kterou jsem vymyslel a vyrobil. Je to prototyp zatím, mám jenom pár kusů, přibližně 25. Je to karetní hra pro jednoho hráče, jednoduchá. Tahle verze má téma zvířata, takže se tam hrají obrázky zvířat. Když si to vybalím, tak obsahem je několik karet a několik kartiček typů, kde jsou právě názvy těch zvířat, které tam všechny jsou. Na začátku nás upozorní karta, co máme dělat. Potom je tady návod. Z jedné strany je lehčí návod. Tahle verze hry by se měla hrát na začátku. Poprvé, když to hrajete úplně poprvé. Na druhé straně je složitější verze. No a potom jsou tady nějaké informace o hře, což nás teď nezajímá. No a hraje se to tak, že všechny karty vyložíme před sebe. Já jich vyložím jenom pár, abych to všechno neukazoval. Tak a na těch obrázcích jsou zamaskovaný zvířata. Na druhou stranu se nesmíme dívat, protože bychom si to všechno prozradili. No a tady jsou zamaskovaný zvířata, jejichž názvy jsou na těch typech. Některé zvířata jdou uhodnout lehce, ani nemusím si číst, co tam všechno je. Například tohle určitě každý uhádne. Ale některý nejdou poznat vůbec, i když máme tady ty nápovědy. No a cílem té lehčí varianty hry, kterou máme hrát na začátku, je to, že si tady vezmeme vždycky nějaký název toho zvířete, tohle je třeba opice, a musíme to přiřadit tomu v obrázku, kde si myslíme, že tu opici najdeme. Takže já začnu třeba něčím, co víme, nebo co si myslím, že vím. Takže já si tady najdu, až to najdu. Tady to si totiž myslím, že i bez nápovědy by mohla být žába. Když se na to podíváme zblízka, vypadá to jako žába, bych řekl. Sice nějaká z kamene, ale dobrý, jak se podíváme, jestli tady vůbec žába je. Jestli to, mohla by to být třeba ropucha. Takže žába tady je. Žába. Takže na to dám. Myslím si, že je to žába. To je úplně jedna z nejjednodušších karet, kterou uhádne asi každý. Ale potom tady hned vedle je jedna z nejtěžších, kterou si zase naopak myslím, že neuhádne nikdo. Nejde to. Podle mě to nejde uhádnout. Takže nakonec, až když člověk otypuje všechny obrázky, tak mu třeba zbyde poslední, tady bude mít 3 a z toho si typne, co by to asi tak mohlo být. No, takže hra probíhá dál tak, že já si typuju, tohle třeba nevím, tak bych si to nechal nakonec, otypoval bych si tady ty další. Neverka, tohle by mohly být medúzy. Nebo, ne, řekněme si, že to bude pes. No a tady ty další dám zase na ty všechny ostatní karty, které bych měl vyložený. Ale nebudu je ukazovat. No a pak, když už to mám, všechny typy rozmístěný, tak začnu otáčet karty. Takže tohle si myslím, že žába, otočím to a zjistím, že to skutečně žába je, takže jsem to uhod a mám jeden bod. Když se podíváte takhle zblízka, tak opravdu je to ten samý obrázek. Akorát, že tady je fotka a tady je to samý, ale nijak zamaskovaný. No, potom si vemu další. Tohle jsem myslel, že je kráva. Nebudu to teď otáčet, abych to neprozradil. Ale když je to špatně, tak sice si prozradím ten obrázek a tím se to právě naučím, ale nedostanu za to bod. Takže takhle tímhle způsobem povotáčím všechny karty, prozradím si, co na nich je a spočítám si, kolikrát jsem se trefil. Kolikrát jsem se trefil, tolik mám bodů. Ty body jsou k tomu, že když si to potom zahraje nějaký váš kámoš, rodiče a podobně, takže oni si takhle poprvé zahrajou taky tuhle hru, nahrajou několik bodů a můžete se porovnat, kolik vy jste nahráli a kolik oni na poprvé. A kdo nahrál víc bodů. Takže tohle je první varianta hry.
Jelikož když byste to hráli potom znova, tak už byste skoro všechno, možná úplně všechno uhodli. Tak druhá a další hraní, další hry, by se měly hrát zase jinak, a to tak, že si vezmete všechny tyhle karty, zamícháte je, jako jsem je zamíchal, tyhle typy schováte, protože už víte, co za zvířata tam je, to je hlavní účel těch typů a první varianty hry. Tam třeba vůbec tam není bobr, takže něco, kdyby vám připomínalo bobra, tak je zbytečný si hádat a typovat, že to je bobr, když v té hře vůbec není. Proto jsou tady ty typy, abyste věděli na začátku, co vůbec tam může být. No a ta druhá varianta hry, ta těžší, je bez těch typů, že si vezmete takhle ten balíček a to, co je na vrchu, musíte uhodnout. Takže nejdřív řeknete, co to je, já si pamatuju, nebo rovnou uvidím, poznám to, že je to žába, otočím a pokud je to správně, mám bod a pokračuju dál. Tady buď bych to poznal, co tam je, zase jedu dál, nebo bych to uhodnul, nebo bych si to pamatoval. Takže řeknu, že je to, já nevím co, třeba ten bobr, který tam vůbec není, otočím, otočil bych a zjistil bych, že jsem se splet. V tu chvíli, jak se poprvé spletu, tak jsem prohrál. Nahrál jsem jenom jeden bod. Musím to dát zpátky, ty uhodlý karty, znova celý zamíchat a začít zase znova. Takže začnu tady a zase jedu. Řeknu, co to je, otočím a zjistím, jestli jsem to uhod. Tímhle způsobem, když projedu celý ten balík a uhodnu všechny bez jediný chyby, tak jsem dohrál tuhle tu hru a mám vyhráno. A to je celý. Jednoduchá hra, baví to děti i seniory, takže vlastně všechny. Ta první varianta hry, to typování s těma typama, může trvat třeba i 15 minut, když to ty lidi zkoušejí opravdu rozluštit z těch obrázků, co to vlastně může být, aby to uhodli. Protože opakovaně, jak jsem říkal, už to nemá moc smysl. Opakovaně má smysl jenom tenhle ten balíček, který je vlastně těžší bez těch typů. No a ty děti se to naučí většinou docela rychle. U seniorů je to trošku těžší a hlavně zapamatovat si tady ten balíček a projet ho celý bez chyby. To jim dá trošku zabrat, ale potom už se to naučí taky. Takže na procvičování paměti je docela dobrý, bych řekl. Mám celkem několik balení, celkem 25 přibližně. Cena je 100. Je to prototyp, ručně vyrobený každý tenhle balíček, takže to není úplně perfektní. Opravdu je to řezání na řezačce, lepení, ohejbání, zakulacování rohů. A jeden tenhle ten balíček mi trvá vyrobit 2 hodiny. Takže je to opravdu práce, ale mě to baví. Takže si na nic nestěžuju. Pokud byste si to chtěli koupit, vyzkoušet to na svém dítěti například, nebo na rodičích, nebo na sobě, jak vám to půjde, můžete to koupit na e-shopu papapa.cz. Stojí to 100 plus poštovní.